Obec Oldřišov se nachází 6,5 kilometru severovýchodně od Opavy v samotné blízkosti státní hranice s Polskem. Patří k nejstarším obcím na Hlučínsku s osídlením již v době kamenné. V 11. století vedla přes toto území obchodní cesta spojující Moravu se severní oblastí Baltu, což nepochybně přispělo k založení a rozvoji obce. První ověřená písemná zmínka o obci je datována do roku 1234 v latinsky psané listině moravského markraběte Přemysla klášteru premonstrátského řádu olomoucké diecéze. V roce 2014 si tak připomínáme výročí 780 let od této události. Další vývoj obce, stejně jako celého Hlučínska, významně ovlivnila prusko-rakouská válka, během níž v roce 1742 připadlo Hlučínsku Prusku. Obec i její obyvatelé poté procházeli těžkým a velmi složitým historickým obdobím, které přetrvávalo ještě po druhé světové válce. Na počátku 70. let minulého století došlo k významnému posunu v rozvoji obce. Byla vybudována kanalizace povrchových vod, upraveny místní komunikace, provedena rekonstrukce a nástavba budovy mateřské školy, výstavba nové smuteční síně a rekonstrukce budovy bývalé finanční stráže na zdravotní středisko. Tento trend pokračoval v 80. letech přístavbou budovy základní školy a výstavbou obecního vodovodu. Rovněž v 90. letech pokračovalo budování infrastruktury, kdy bylo postaveno nové nákupní středisko a především byla plynofikována celá obec. Rozvoj obce neustává a pokračuje i ve století 21. Příkladem je výstavba nové tělocvičny při základní škole, rekonstrukce budov základní a mateřské školy, obecního úřadu a zdravotního střediska, kapličky na ulici Svobody, rekonstrukce a prodloužení chodníků na ulici Opavské a příprava nového stavebního obvodu pro výstavbu více jak 30 rodinných domků. V roce 2011 pak byla vybudována splašková kanalizace s centrální čistírnou odpadních vod. Touto stavbou byly zkompletovány inženýrské sítě v obci. Vedle těchto ryze stavebních projektů se směřovalo v posledních letech úsilí obce i ke zlepšení životního prostředí. Byl zrevitalizován zámecký park, obnoveny aleje na Rozumské a Pilšské cestě, vysázeno stromořadí na Služovském chodníku, za kostelem byl vysazen školní sad. Vraťme se však ještě krátce do historie obce. I když byla obec během druhé světové války silně poškozena, přesto se zde dochovalo několik objektů, které dokládají její významnou historii a které stojí za to shlédnout. Nejstarší stavební památkou je barokní kříž na místním hřbitově, pocházející patrně z 18. století a je jediným pozůstatkem původního roubeného kostela, který zde v této době stával. Nejvýznamnější dochovanou stavbou je kostel Narození Panny Marie z roku 1809. Přestože byl během války silně poničen, povstal díky obětavosti farníků doslova z popela a je nadále dominantou obce. V roce 2012 byla po více než půl století od války obnovena okna s vitrážemi v presbytáři kostela, která navrátila jeho interiéru původní krásu. To svědčí o snaze místních občanů zachovávat duchovní tradice našeho regionu. Dalším významným objektem, který je neodlučitelně spjat s historií obce a bývalého zdejšího panství, je zámek, jehož vznik se datuje do počátku 16. století. Přilehlý zámecký park se stal v posledních letech centrem společenského a kulturního života obce. Příjemné místo pro odpočinek a relaxaci zde naleznou nejen zdejší obyvatelé, ale i turisté, kteří obec navštíví.
Obec, její historie a život nejsou určeny jen stavebními dominantami, avšak také obyvateli a jejich společenským životem, který je tvořen především díky aktivitám místních zájmových spolků. Díky jejich činnosti žije obec v průběhu celého roku společenskými událostmi, jejichž cílem je zbližovat občany obce, vytvářet podmínky pro zdravý rozvoj ducha i těla. K těm nejvýznamnějším patří hned na počátku roku společenské plesy, dále sportovní utkání v areálu sportovního klubu SK Moravan, letní slavnosti v prostorách zámeckého parku a různé výstavy. K vrcholům duchovního a společenského života pak bez nadsázky patří oldřišovský odpust v zámeckém parku, který je navštěvován nejen místními obyvateli, ale i občany z okolních obcí. Poloha obce, rozvoj venkovské vybavenosti a služeb, činnost společenských organizací a zlepšování životního prostředí v obci vytváří příznivé podmínky pro bydlení, odpočinek, rozvoj osobnosti každého jednotlivce, utužování sousedských vztahů a vzájemného soužití. Primárním cílem tohoto snažení je vytvářet takové podmínky, aby se Oldřišov stal trvalým domovem jak těm, kteří zde žijí, tak těm, kteří do obce nově přicházejí.